všichni, tady Nikoleta, Omeleta, ale Jasniky a já vás vítám u tohle videa. V tomhle videu budou čarodějnice. Vlog z čarodějnic, na které jste čekali. Co o týden později kvůli počasí jsme ho zrušili, ale dneska už je hezky a tak můžeme, tady jsme se svojí ségrou. A takže dneska můžeme pálit čarodějnice. Teďka dopoledne, za chvilku bude 10 a v 10 hodin mám trénink. Potom odpoledne pojedeme k našemu bratrancovi, protože má narozeniny, tak jedeme na oslavu a večer budou čarodějnice, takže dneska to bude hodně nabitý vlog. Takže mám po tréninku, tenhle trénink byl jiný, protože nás tam bylo míň, protože je taky sobota a my máme tréninky v týdnu. Takže to bylo takový spíš, že jsme se potřebovali natrénovat koš a náběr. Hasiči, jdem na hasiče, ten kdo ještě neví. A teďka jedem domů, naobědváme se a potom pojedeme k tomu bratrancovi. A já vám teďka jdu ukázat, jak to zatím vypadá. Ještě tam nemáme jídlo. A teďka to vidíte, hodně špatná kvalita, protože jdu takhle za mnou sluníčku, takže bude teď špatná kvalita. A já vám ukážu, jak to tam zatím vypadá. Takže teďka to tam takhle vypadá, jak jsem mohla vidět na videu. A ještě tam teda vůbec nemáme nic na nosí, no ještě tu nejsou všichni, bude nás tu hodně. Jsou pár bramburek a tyčenek.